Vítám vás u dalšího kázání, které jsem napsala, když jsem prokrastinovala při psaní dizertace nad jedním hodně těžkým veršem a ten verš byl Římanům 6.19. Já ho teď přečtu a přečtu i verše okolo a pak přečtu i to kázání, který jsem k tomu napsala. Tak, Římanům 6.19. Mluvím názorně s ohledu na vaši lidskou slabost. Jako jste se dříve propůjčovali k službě nečistotě a nepravosti, k bezbožnému životu, tak se nyní dejte do služby spravedlnosti, k posvěcení. A pak ten text jde dál. Když jste byli služebníky hříchu, měli jste svobodu od spravedlnosti. Jaký jste tehdy měli užitek z toho, za co se nyní stydíte? Konec všeho je přece smrt. Avšak nyní, když jste byli osvobozeni od hříchu a stali jste se služebníky božími, máte z toho užitek, totiž posvěcení, a čeká vás život věčný. Mzdou hříchu je smrt, ale darem boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. Já jsem se hodně zabývala tím posvěcením. Teď řeším to posvěcení, nakolik člověk sám sebe může posvětit a nakolik je to milost. A to budu řešit v dizertaci, ale to, jak jsem se s tím poprala jako osobně, protože to samozřejmě řeším, tak to vám teď tady přednesu v tom kázání. Je to trochu podobné jako to minulý, ale prostě je to pořád to samý. Tak. Je to pýcha. Chtít rozdělovat mezi dobrým a zlým. Je to hřích, za nějž byli vyhnáni Adam a Eva z ráje. Chtěli si hrát na Boha. Jak říká svatý Augustín, pýcha je ten zásadní hřích, důvod, proč jsme vyhnáni z ráje a na zemi. Nevěříte mi? V Genesis 2. kapitole 16. a 17. verši čteme. A Hospodin Bůh člověku přikázal. Z každého stromu zahrady smíš jíst, ale ze stromu poznání dobrého a zlého nejes. V den, kdybys z něho pojedl, propadneš smrti. Je to absurdní. My přece musíme říct, co je správné a co není, co je dobré a co je zlé. Musíme poznat hřích, pojmenovat ho a vyznat ho. Musíme třeba například označit týrání za zlo. Prostě musíme rozdělovat dobro a zlo. Vymanit se z chaosu, že jo? A dále pak čteme ve verši 25. Oba dva byli nazí, člověk i jeho žena, ale ještě předtím, než by se najedli, nestyděli se. V tuhle chvíli za nimi přijde Satan v hadí podobě a nabádá je, aby si vzali jablko ze stromu poznání dobrého a zlého. Nabádá je k samostatnosti. Nabádá je k tomu, aby se jim otevřely oči a uviděli, že je to podvodník. Říká jim ve verši 3 a 4 3. kapitoly, nikoli, nepropadnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči. A budete, jako Bůh, znát dobré a zlé. Proč by Satan chtěl, aby ho poznali, Satana, a uviděli, že je to prach sprostý had? A proč by naopak Bůh nechtěl, aby ho poznali? Proč Bůh nechce, aby se jim otevřely oči? Chce je držet ve slepotě? Jsem se napila. Eva vidí krásný strom, který slibuje vševědoucnost. Oba se nají. A co se stane? Já si teď napiju. Tak. Otevřely se jim oči. A zjistili, že jsou nazí. A podle toho se zařídili. Adam se najednou schová, nemůže před Boha nahý. Co kdyby Bůh uviděl to, co vidí on sám? Vtip je v tom, že Bůh už to dávno viděl. Ale Bůh to unese. Jemu to nevadí, že je Adam nahý.
Jemu nevadí, že se Adam s Evou poznali a že jsou jiní. Bůh to ví a Bůh to unese, ale oni to neunesou. Co udělají, když se jim otevřou oči? Schovají se, stáhnou se, uzavřou se dovnitř a dostanou strach. A ten strach je vzdálí, ne jejich nahota. Chtěli být jako Bůh, ale když se jim otevřely oči, tak zjistili, že se to nikdy nestane. A uviděli tu propast. Chtěli být jako Bůh, ale uviděli jeho jinakost, jeho svatost, plné svojí nádheře, tak jak to nikdo jiný neviděl. A pak taky uviděli sami sebe. A došlo jim to. Že jako on prostě nikdy nebudou. Uviděli svoji stvořenost a strach z moci toho, kdo je má v hrsti. Vyměnili strach za důvěru, respektive důvěru za strach. Bezmeznou důvěru za bezmezný strach a to byla jejich smrt. My se chceme dostat k Bohu, ale chceme tak trochu být i jako on, když se snažíme mu zalíbit a zasloužit si jeho pozornost a vyřvat si na něm, opakovat po něm, tohle je dobrý, tohle je zlý. Chceme se mu podbízivě zalíbit svojí askezí, svojí zbožností, svými posty a přímluvnými modlitbami. Vidíme, že jsme nazí a přikrýváme se, čím jen umíme. Schováváme svoji přirozenost za fíkovými listy a děláme z ní nepřekonatelný problém. Ale Bůh už to dávno věděl, jak na tom jsme. Bůh měl otevřené oči vždycky a nikdy mu to nevadilo. Měl je oba, Adama i Evu, rád předtím, ale i potom. Jen oni se najednou zbláznili a začali to řešit. A co z toho? Strach a rozvod. Strach z vlastní nedostatečnosti, díra v srdci, touha po Bohu, ale i vidění vlastní špíny, odstřihnutí pupeční šňůry, existencionální strach, oddělení, schovávání, uzavřenost sama do sebe, do svých problémů, do svých strachů a snaha všechno si to vyřešit sám. Vydělat si na to. Chtít být svým Bohem, postarat se o sebe a nepozvat Boha dovnitř do toho chaosu. A spackaný se radši vyžrat a karmicky vyřešit. Člověk si řekne, udělala jsem chybu, tak já to vyřeším nějak. Třeba tak, že se tady budu schovávat. Budeme si povídat na dálku. Protože já jsem špinavá, běž pryč, Bože. Nechci, abys mě takhle viděl. A hlavně nechci ani já vidět tu svoji špínu. A bez tebe blízko na ní třeba nějak zase zapomenu. A přitom uvnitř hoří touha být přijmut. Ano, já se teď musím napít. Tak. A dlouho potom, co se tohle stane, nastrojí Bůh proroka a zákon, aby se ti lidé mohli aspoň trochu nějak poměřovat, aby si mohli odškrtnout, že tohle zvládli a taky hlavně, aby se mezi sebou nepožrali. Pošle jim zákon, který se dá shrnout do jednoho slova. Láska. Když se to pak rozdělí, tak se to dá shrnout do dvou věcí. Budeš milovat Boha, jak jen to dokážeš, a na druhé straně miluj bližního jako sebe samého. Všude je tam láska. Dokonce 3krát. K Bohu, k bližním a k sobě. To je celý zákon a proroci. Zákon je dobrý. Učí člověka nějak líp se vyznat v té kaši, kterou si způsobil. Učí člověka rozdíl mezi čistým a nečistým, mezi zlým a dobrým. Jenže jak člověk může milovat Boha i bližní, když už sám sebe dávno odsoudil?
Lidi vezmou zákon do vlastních rukou. A dovoluji si říct, že ho drží jako prase cvičku. Znásilní zákon lásky k tomu, aby se z něj stal bič na čarodejnice. Začnou se poměřovat, kdo je lepší a kdo je horší. Zákonníci a kněží ze sebe udělají experty na Boha a jako on najednou rozhodují, co je dobré a co je zlé. Jsou přece zástupci Boha na zemi, ne? No, ale potřebuje Bůh zástupce? Ne. Duch si vane kam chce. Bůh si vleze kam chce a udělá, co chce, ať se zákonníci a kněží a ostatní třeba vzteknou. Bůh je větší než pozemské instituce a naše zákony. Rozhodně se jimi nemusí řídit a nemusí je poslouchat. Protože kněží a zákonníci si sice můžou hrát na šamany, ano, šamany, a snažit se Bohem manipulovat a svazovat a rozvazovat ve jménu jeho syna, to je asi tak všechno, co mohou udělat. Potřebuje Bůh zástupce? Ne. To lidi potřebují zástupce. A ty jejich noví zástupci se stávají jejich novými fíkovými listy, za nimiž se skovávají. A pak také, aby si mohli porovnat, čí fíkový list je lepší a čí je menší. Lidé se zoufale snaží dostat do nebe. Proto, aby slyšeli, že jejich hříchy jsou jim odpuštěny, by se byli a tak bijí sami sebe. Ubíjí se askezí, drží posty, drží noční stráže modlitební, modlí se litanoje, dávají desátky i víc, aby si něco zasloužili, cvičí jogu, meditují, čtou si zákon a myslí si, že když to Bůh uvidí, jak se snaží, takže jim požehná. A nebo možná taky, že to jejich pastýř a jejich pastor uvidí a že jim požehná. Ale o co Bohu jde, alespoň podle příběhu Geneze? Jde mu o to, v tom textu je to řečeno, aby se ho lidi nebáli a byli s ním. A tak pošle světu někoho, kdo jim pomůže. Svého syna. A skrze jeho oběť a naplnění zákona jim otevře dveře do kořán. Ale lidi jsou nepoučitelní. Pořád si chtějí nechat říkat, na to nesahej, toho se nedotýkej, to nejez, to nedělej, nebo nebudeš spasený. A tohle dělej, aby si byl svatý a čistý. A začnou exkomunikovat, žalovat a schovávat se a začnou se poměřovat. Co z toho plyne? Máme snad hřešit, protože nejsme pod zákonem, ale pod milostí? Můžeme si dělat, co chceme? Černá bílá pro nás neplatí? To nikdo neříká. Já jen říkám, že přes poměřování a snahu si zasloužit spasení a utíkání před Bohem cesta k němu nevede. Co kdybychom se namísto našeho snažení prostě setkali s Bohem? Zavolali na něj, i když jsme nazí a špinaví, a otevřeli se mu. Tak, jako jsme se strašně snažili zasloužit si jeho pozornost správným a slušným životem, tak se mu prostě odevzdat a začít na něj a hlavně s ním mluvit. Jako jste se dřív propůjčovali otročině, proč se nyní stejně neodevzdáte víře? Myslíte si, že se můžete posvětit? Ne. Stejně jako se nemůžete zbavit hříchu. Protože ač vidíme, že rozdíl mezi dobrem a zlem, ač vidíme ten rozdíl mezi dobrem a zlem, ačkoliv to vidíme jako Bůh, tak ale jako Bůh nejsme. My to vidíme, ale už to nejsme schopni naplnit. Jsou věci, které nemůžeme a které ještě nemůžeme a které už nemůžeme. Poznat dobro, to jo. Chtít dobro, to taky. Naplnit dobro, to už je těžší. S tím potřebujeme pomoct. Ale i kdybychom neustále padali do svých klasických hříchů, jsou takový ty chronický hříchy, o kterých se někdy mluví. Kdybychom se váleli v bahně po zemi. Smíme přijít do zahrady
a zavolat na Boha. A on má mnohem víc prostředků na to, aby nás očistil, než my. My si to bahno leda tak umíme přikrýt fíkem, ale Bůh nás může umít. A i když nás vyhnal z ráje, tak nás tam jeho syn znova zve. Mzdou hříchu je smrt. Odloučení od Boha, ale darem Boží milosti v Kristu Ježíši je život věčný. Co je ta smrt, jíž propadli Adam s Evou, když se pak stejně bavili s Bohem předtím i potom. Jo, oni mluví potom, kdy propadnou smrti, takže neumřeli. Jo. Mluví s Bohem i tady potom. Ta smrt je život v odloučení bez Boha. Ztráta důvěry, ztráta blízkosti, zaměření se na svůj hřích víc, nežli na lásku Boží. Ale darem Boží milosti je život věčný. Je to dar. Dar si někdo nezaslouží, je to zadarmo. Návrat do ráje si nezasloužíme. Nevyděláme si na něj. Ale je nám všem darován. Skrze Ježíše, který zemřel a vstal z mrtvých, aby nás přitáhl zpět domů do zahrady. On je tím jediným prostředníkem, který nás tam dostane. Toho jsme potřebovali. On je těmi dveřmi. Vejděme tedy a zavolejme ve své nahotě na Boha. Tady jsem. Amen.